Patch notes, ale patch notes. Dáme patch ale patch Dáme patch Kámo, to je... To je magor, ne? Co to má za zbraně, pane bože. Bounty tracking. Sideline minions. Pozor, pozor. Oho. Zajímavý, zajímavý. Simare, děkuji za 80, ty vole. Teďka, teďka oni budou snižovat ten movement speed, aby to nekrašovalo na sideline a na medu stejně. To bude zajímavé. To je zajímavé. Na... Atrox dostává nerf. Jo, já jsem salak, like, já jsem salak, like, že dostává buff. A nive nás nezajímá. Blitz nás moc nezajímá. Briar nás moc nezajímá. Korky. Nerfou korky, ok, nerfou korky, jo, protože teďka je prostě hodně OP. Hodně mu snížou mana, mana growth, je šílený. Tu budeš muset hrát, no. Budeš muset hrát ten mana new build, asi. Mana build, Trinity Force. A tak damage growth snížený. Ok. Protože na korky je broken, že teďka nemusí stát žádnou manu a stýnek. máš manu a stýnek, dáváš jako one shot. Ale jako... Fis mě moc nezajímá, ale kouknu na to, kdyby náhodou to bylo moc broken. 10 AP na tom a 5 AP na tom, to mě nezajímá. Ela, hmm. I it, taky nezajímá, hele. Aha, ok. Jax, Jax, Jax malinký buffíček. Jacks by měl dostat nerf. Jo, dostává docela velký nerf, jo, na Demič. Hmm. Katarina, ty vole buffují Ečko tak moc early game. A ultimátku tak moc early game. Pan Bože. Kell, no tak tohle je bav pro herny, ale myslím si, že mu to ne. Kell, okay, okay, okay. Má větší A speed tak spíš pasivky za APčka. Aha, aha. Springy, čauko, do Q nevím, jestli půjdeme, já mám hodně videí, na který se chci kouknout. No já, hej, normálně, jak vždycky, když vidím změny na Xantem, tak jsem otrávený. Jsem legit otrávený, protože prostě ten champ je furt broken, no metr od jedné jdu, prostě je to furt broken. Oni to můžou změnit 40krát, nerfnout 50krát, ten champ je broken. 10 flat damage na kváčku, jako whatever. A movement speed, a ještě mu zrychlou movement speed na Ečku. Páne bože. No. Lilia, to nás moc nezajímá, ale je to nerf. Malka buff na movement speed, buff na HPčka, to je docela velký buff tohle na base staty. A teďka to skaluje levelem podle bot, ty sapling Morde by měl dostat nerv, a dostává nerf. Docela tučný nerv. Ty vole, hej, hej, hej. Popy by měla dostat nerv, a dostává docela tučný nerv. Ale větší a tak speed level 1. <coughs> Rumble dostává buff. Ty vole, tak to nevím, hoší. 30 HPček na Rumble. To je dost. Seraphne by měla dostat nerv. Jo, dostává nerf, 10% AP. Shen by měl dostat nerf. Jo, nerfuju ho trošičku. Jo, nerfuju, nerfu mu hodně štít. Hodně štít mu nerfou na ultimáce. Jako ta ulti, Shen, Shen, ultimátka byla hrozně silná. Podle mě bylo hodně, hodně OP teďka. Swain, větší Magic Resist a Magic Resist Grow, aby se hrál víc na mid lane, než na bot lane. Větší damage, flat damage, ale jinak AP stejný, menší kulo na Ečku, tohle je dost, dost dvě, v, Co je to? dvě vteřiny a heal zvýšený na bonus a HPčka, Aha. silas whatever, syndra 5%, AP na dvou AP, to je whatever. Tohle upřímně nevím, co to všechno... Jako z menšou mu damage. A about it. baví. Včko on hit. Uuu, ty vole. To je docela dobré zvýšený. O3, tři, O3 on hit. Vejnička má o 10 větší AD. Wow, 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 wow. Velkos. Ečko buffnutý. Ultimátka buffnutý. Vaj. Ok, štít zvětšený. tohle. Je... Tady ten velkost, to já zase nechci hrát s velkosuportama, a to bude extrém. Warwick, model size increase by 15, cože? Manako snížený, cooldown snížený. Ty víš, jak Warwick bude v Arkane, tak se musí teďka jako buffnout. Hodně, hodně buffnutý, hodně buffnutý. Hit radius na ultimace a i buffnutý. OK. Arkane buff, no, dostal Arkane buff. Itemy, movement speed, jo, se hodně být což je dost divný. Snížený movement speed je snížený AD. Co? Nerfou armor paní tam je z jakého důvodu? Statik je nerfnutý. A teď je, počkej, není to ohle už na PB, nebylo tohle na PBE, 10 menší attack speed, 5 menší AD. Ale Electro your first free attacks within 8 second fire chain lightning on hit, hitting up to 5, tohle bude broken. For 60 damage increase to 85. Tohle chci vyzkoušet, ale tohle mi přijde, že bude hodně broken. Ten statek bude dobrý. Juntai to bylo taky broken na tom tom. Změněný, 10 menší AD, crit znížený, attack speed zvýšený. A teď máš na attack, on attack permanently gains 0.2% critical strike up to 25. Takže ty si nastakuješ na minionech. Junta. A když zaútočíš na NMA čampiona, tak dostaneš 30 attack speed na 4 vteřiny. Takže v podstatě 55% attack speed, 25% krytu a 50 AD, když je to fully nastakovaný. Ale zase je to item za 3000, jo. Critical bude 25, attack speed 55, 50 AD. Mm, nevím, no, ten, jsem zvědaj na ten static shift, ten Yuntai. Hmm. Zajímavý. Nerfnutá bariéra. Oh, Smite nerfnuté. Nebo targeting smitu. New player Aram. The bridge of progress. Jo, že tam Aram se mě, Mapa se mění. To mě moc nezajímá. A teďka jsou nový skiny prestižní, že? Mám pocit, že nová Caitlyn. Chosen of the wolf Swain. Prestige chosen. What the fuck, ty vole. Dívej na tohle. Swaina. Ty magora, kindred skin, magora. Uka. Katarina Pantheon, ok. Hej, ta, ten Titan svým prestižní vypadá. To je Oner Aura. To je Oner, no, to je pravda, to je Oner. Hustý, hustý,